Kde je kostička? Hele, koukej, co mám. Koukej, co mám. Ty jsi mi ji přinesla? Nebo ne? Dej mi kostičku. Dej mi kostičku, ale co mám? Kostička. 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 No, máme kostičku. Dej mi kostičku. Dej mi tu růžovou věc. Dej mi tu růžovou věc. Dej mi to. Dej si toto. Pojď. Popros. Popros. Popros, Fajro, popros. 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 No jo. Šikovná. No. To jsou moje kalhoty. A moje bota. No pojď sem. Ty chceš až takhle hrát. Ty příšero, pomoc. No tak. No tohle. Nemáš kostičku. No co čumíš? Nemáš kostičku. Ty bzuku. Nekousej to. Ty mrcho. Kde máš kostičku? Kde máš kostičku? Tam je kostička. Tam je kostička. Nekoukej tak na mě blbě. Popros. Pojď sem. Popros. Hodná Fajra. Dáš mi ji? Dáš mi kostičku? Dáš mi... Nekousat, nesmíš. Popros. Popros, Fajro. Popros. Popros. Hodná. Je to dobrý, Máčku. Fajro, jau. Koušeš. Tady někdo kouše. Aby tady někdo nespad. Aby tady někdo nespad. No jo, Máčku.
Ty jsi zase u mě. To jsou moje boty. Proč máš ráda jenom ty moje boty? No, Fajro. Ty mrcho. Fajro. Ty vole. Co děláš? Příšero naše. Ty příšero. Jau. Nekousat. Nekousat. Ty jdeš po tom telefonu, já už jsem to totiž zjistila. No jo, nekousat. Fajro, nesmíš, fuj. No jo, ty bzuku. Už se uklidni trochu. Fajro. No. Nesmíš. Fajro, nesmíš. Dám si kostičku tady. Ale mě už ji nenes. Já už tě nechci, ty vole. Kde máš kostičku? Fajro, fuj, nesmíš. Kde to je? Kde je kostička? Ty jsi trumbera. Fajro, ty vole. Ty jsi venku. Tak jdem ven teda, jo. Fajro. Fajro, fuj. Hele. Hele. Kde je kostička? Kde máš kostičku? Kde máš kostičku? Je tady kostička, hele, co mám. Farinko, hop. Pes se zbláznil. Opakuju, pes se zbláznil. Hejdo. Končíme? Pojď, jdem dovnitř. Pojď domů.